Zdravím vás, milí diváci. Máte občas problém usnout, budíte se v noci nebo se ráno cítíte nevyspalí. Nejste sami. V dnešním videu si povíme, proč se spánek s věkem mění, co může být příčinou nespavosti a hlavně, jak si můžete pomoci k lepšímu spánku. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. S přibývajícím věkem se naše tělo mění a to platí i pro spánek. Možná jste si všimli, že už nespíte celou noc tak hluboce jako dříve. To je naprosto normální. Hluboký spánek, který pomáhá regenerovat naše tělo, se s věkem zkracuje. Navíc se zvyšuje pravděpodobnost, že nás v noci něco probudí. Například potřeba jít na toaletu, bolesti nebo i stres. Teď se pojďme podívat na konkrétní důvody, proč starší lidé často nemohou spát. Jedním z nejčastějších důvodů, proč starší lidé nemohou v noci spát, jsou zdravotní problémy. Možná vás trápí bolesti zad, které se zhoršují při delším ležení, nebo bolesti kloubů způsobené artritidou. Tyto potíže mohou být velmi nepříjemné a snadno vás probudí i z hlubokého spánku. Řešením může být správná matrace, která poskytuje dostatečnou oporu, nebo speciální polštáře zmírňující tlak na klouby. Kromě toho mohou pomoci i pravidelné cvičení nebo protahování, které udrží vaše tělo pružné a zmírní bolest. Pokud se potíže opakují, je užitečné hledat odbornou radu, například fyzioterapeuta. Dalším častým problémem je syndrom neklidných nohou. Večer nebo v noci můžete cítit nepříjemné brnění nebo nutkání hýbat nohama, což narušuje schopnost se uvolnit a usnout. Pomoci mohou jednoduché kroky, jako je pravidelný pohyb během dne, masáže nohou před spaním nebo teplá koupel, která uvolní svaly. Rovněž je důležité omezit kofein a alkohol, které mohou příznaky zhoršovat. Pokud jsou příznaky intenzivní, existují i speciální metody nebo léky, které mohou tento stav zvládnout. Další příčinou nespavosti mohou být problémy s dechem, například spánková apnoe. Ta způsobuje opakované přerušování dechu během spánku, což vede k častému probouzení a pocitu únavy, i když jste spali celou noc. Řešení může zahrnovat změnu životního stylu, například udržení zdravé hmotnosti nebo pravidelné cvičení, které zlepší funkci dýchacích cest. V některých případech mohou být užitečné speciální přístroje, které udržují dýchací cesty otevřené. Častým problémem je také noční buzení kvůli potřebě jít na toaletu, což je běžné zejména u starších lidí kvůli oslabení močového měchýře. Zkuste omezit příjem tekutin ve večerních hodinách a vyhýbejte se nápojům, které dráždí močový měchýř, jako je káva, čaj nebo alkohol. Užitečné mohou být i cviky na posílení pánevního dna, které pomohou zlepšit kontrolu nad močovým měchýřem. Zlepšení spánku často vyžaduje kombinaci změn v životním stylu a drobných úprav denních návyků. Relaxační techniky, jako je meditace, dechová cvičení nebo jóga, mohou pomoci sklidnit mysl a připravit tělo na spánek. Pokud se potíže přesto nedaří zvládnout, někdy může být užitečné konzultovat problém s odborníkem, který navrhne další kroky. Kvalitní spánek je klíčem k lepšímu zdraví a pohodě, a proto stojí za to na něm pracovat. Pokud se v noci probudíte a nemůžete znovu usnout, zkuste zůstat klidní a nevynucovat si spánek za každou cenu. Vstaňte z postele, přesuňte se do jiné místnosti a věnujte se klidné aktivitě, jako je čtení knihy nebo poslech relaxační hudby. Vyhněte se ale obrazovkám, protože modré světlo z elektroniky může narušit váš spánkový rytmus. Jakmile se začnete cítit ospalí, vraťte se zpět do postele. Některé bylinkové čaje mohou podpořit relaxaci a usnadnit usínání. Obzvlášť účinné jsou čaje z meduňky, heřmánku nebo kozlíku lékařského. Tyto byliny mají sklidňující účinky a mohou pomoci snížit stres a napětí, které často brání usnutí. Doporučuje se vypít šálek takového čaje přibližně hodinu před spaním. Pokud ale užíváte léky, vždy je dobré ověřit, zda bylinky neinteragují s vaší medikací. Pro kvalitní spánek je klíčové vytvořit si klidné a pohodlné prostředí. Ujistěte se, že vaše ložnice je dobře větraná, tmavá a tichá. Investujte do kvalitní matrace a polštáře, které podporují správnou polohu těla. Pokud vás ruší hluk, můžete použít špunty do uší nebo bílý šum.
Také se doporučuje odstranit veškerou elektroniku z ložnice a vyhnout se modrému světlu alespoň hodinu před spaním. A to je všechno pro dnešní video. Doufám, že vám naše tipy a rady pomohou ke klidnějším a příjemnějším nocím. Nezapomeňte, že kvalitní spánek je základem nejen dobré nálady, ale i celkového zdraví. Pokud některý z tipů sami vyzkoušíte, určitě nám dejte vědět v komentářích, jak vám fungoval, a pokud máte vlastní osvědčené triky, podělte se o ně. Vaše zkušenosti mohou inspirovat i ostatní. Pokud se vám video líbilo, neváhejte nám dát like, sdílejte ho s přáteli nebo rodinou, kteří by mohli mít podobné potíže, a nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat, aby vám neuniklo žádné z našich dalších videí. Těšíme se na vás zase brzy u dalšího videa s užitečnými tipy a radami pro zdravý a spokojený život. Děkujeme, že jste dnes byli s námi a přejeme vám klidnou noc a sladké sny. Mějte se krásně a brzy na viděnou.